Je čtvrtek 6 večer a to i dnes znamená, že vám přinášíme prostřednictvím Eduky Online ty nejaktuálnější a nejnovější zprávy, které se udaly v rámci Eduka Weeku. Jsme tady čtvrtý den a i dnes bylo velice patrné to, že se tady propojuje teorie s praxí a taky studenti s profesionály. No a i proto je tady dnes s náma další studentka gymnázia Doktrinát. Dnes je to tedy Anička Lémanová. Vítej. Dobrý den. Eduka je už v plném proudu a my si samozřejmě všichni moc užíváme. Eduka samozřejmě nekončí, protože dneska právě začala Eduka Expo, která v Home Credit Aréně představí svůj program až do soboty. Jak říkáš, pojďme si tedy shrnout ty nejaktuálnější zprávy a právě bezesporu asi ta hlavní, která se dnes udála, to je to, že začala Eduka Expo, tedy ten hlavní veletrh. Představuje se tady přes 50 škol a přes 40 firem, které tady mimo jiné hledají své potenciální zaměstnance. Už od 9 hodin byl pro návštěvníky připraven bohatý doprovodný program. Mohli jsme vidět například různé přehlídky, fyzikální pokusy a také představení projektu Erasmus+. Dnešním dnem odstartovala Eduka Expo. Na hlavní ploše HomeCredit Arény se svými prezentacemi představili desítky škol a studijních oborů nejenom z Libereckého kraje. Samotného veletrhu v HomeCredit Aréně se každoročně aktivně účastní více než 18 000 návštěvníků a prezentuje se na něm 50 středních a vysokých škol a více než 50 firm a institucí. Dnešní celodenní program byl doplněný například extravagantní módní přehlídkou, fyzikálními pokusy, ukázkami bojových sportů nebo i vyprávěním studentů středních škol o programu Erasmus+. V rámci Eduka Weeku probíhá i Eduka News, která vysílá tento týden každý den od 6 hodin. Eduka Kids, ve kterém je zapojený například i Brick by Brick, Eduka Expo a Eduka Visit. Eduka Expo trvá až do 16. října, tak nás nezapomeňte navštívit i vy. Více informací je k nalezení na stránkách edukaliberec.cz. Co děláte pro úspěch a talent vy? Tak na to se dnes sami sebe ptají účastníci HR konference, která skončila právě před malou chvílí. Jím hlavním tématem bylo DNA úspěchu. No a mluvilo se třeba o tom, jak talent hledat, jak ho rozvíjet a taky jak ho podporovat. Řečníků bylo hned několik a někteří se účastněnými podělili dokonce i o své osobní zkušenosti. V rámci Eduka Weeku v HomeCredit Aréně se také konala HR konference, která se zaměřila na hledání talentu. Tak letošní vlastně už tradiční HR konference, která probíhá v rámci veletrhu Eduka Expo 2021, nebyla tak úplně tradiční HR konference, na kterou jsme zvyklí, to znamená hlavně pro personalisty. Byla to spíš manažerská konference, ale nejen pro manažery. My jsme si po roce té pauzy řekli, že to letos pojmeme malinko jinak. A to tak, aby to bylo více otevřené i lidem, kteří se nějakým způsobem pohybují kolem nadaných dětí a kolem nadaných lidí. Takže celá konference letos byla o tom, jak se hledá úspěch a talent u mladých, ale i dospělých lidí. Doufáme, že si účastníci odnesou něco užitečného do praxe a že naleznou u svých zaměstnanců DNA úspěchu. Fyzika jako součást každodenního života. Jak v praxi funguje a taky jak ji rozumět, tak to se dnes dozvěděli žáci prvních stupňů základních škol. Tato akce se konala právě u nás na škole a my si tyto a další pokusy můžeme vyzkoušet v rámci fyziky. Zajímavé fyzikální pokusy nám v rámci Eduky Kids představí studenti Doktríny Podešteckého gymnázia.
Jaké pokusy mohou dnes děti vidět? Tak dneska pro děti máme jednak jednoduché vyrábění. Děti si můžou udělat těžišťovou vášku nebo jednoduchý obloukový most a vyzkoušet, jak funguje. A pak tu máme zajímavé pokusy s termokamerou a se suchým ledem. A jaký pokus se osobně nejvíce líbí vám? Já mám ráda všechny pokusy a mám nejradši, když se mým studentům pokusy daří. Program nám nabídli nejen studenti doktríny Podještěckého gymnázia, ale také základní školy doktríny. Co se ti nejvíc líbí za pokus? Vášky zatím. Asi to s tím suchým ledem. Asi tady, jak se snímá ta kamera. Firmu Denso měli možnost v rámci Eduky Visit navštívit žáci základní školy. Dozvěděli se například spoustu zajímavých informací o klimatizačních systémech. Firma Denso ale nespolupracuje se školami jen v rámci Eduka Weeku, ale i v ostatních částech roku a nabízí třeba středoškolákům a vysokoškolákům spolupráci na maturitních a nebo dokonce diplomových pracech. Další zastávkou v programu Eduka Visit je firma Denso, která nabízí studentům velmi zajímavé prohlídky, ve kterých se dozvědí mnoho zajímavých informací. A my si jednu takovou prohlídku nyní projdeme. Tak, my studenty určitě dneska budeme provádět skrze tři střediska. Půjdou do výroby, laboratoře a ještě se půjdou podívat do nástrojárny. Firma Denso bude mít také stánek v Eduka Expo. Co nám tento stánek může nabídnout? Tak náš stánek je hlavně zaměřený na to, aby se lidi kolem nás dozvěděli, co děláme, protože náš výrobek není úplně známý, jako když jdete do Teska si třeba koupit Ariel, jo? Takže si to nemůžete ošahat, takže je tam vidět naše klimatizace, je tam vidět naše kultura, Denso je japonská firma, takže si myslím, že všechno tohle, co tam můžou účastníci Eduky jako pojmout a vidět. Nyní jste viděli prohlídku ve firmě Denso a program Eduka Visit vám ještě nabídne zákulisí ve firmě DGS. Pokusy a experimenty se dnes ale vyzkoušeli i ti nejmenší, a to v rámci Eduky Kids v IQLandii. Science Show jim dala možnost poznat věci, které by možná raději doma zkoušet neměli. Děti si mohly vyzkoušet chemické pokusy a IQLandie se jim snažila přiblížit chemii tak trošku jiným způsobem. Chtěl jim také přiblížit to, že se chemie a vědy opravdu bát nemusí. Za dalším programem Eduka Kids jsme se vydali do liberecké IQLandie. Tady na děti čekala opravdu zajímavá zábava. My jsme vždycky na Educe participovali, účastnili jsme se, prezentovali jsme se a nám to přišlo jako samozřejmostí, protože tato akce se nám líbí. Podporujeme vlastně vzdělávání, což Eduka vlastně dělá úplně to samé, tak jsme si říkali, proč bychom tam vlastně chyběli, proč bychom tam nebyli. 3, 2, 1, můžeš! Dětem se tak naskytla příležitost vidět celou řadu pokusů, většinou to byly ty chemické. Nás zajímalo, co by jim to mělo vlastně dát. Mělo by je to nějakým způsobem jakoby natchnout, inspirovat, takže to je to, co to vlastně tady jako chceme vzbudit v těch mladých, možná i talentech, aby se nebáli vědy, vzdělávání, aby naopak kladli na to důraz nejen jejich rodiče, ale aby sami se v tom tak trošku jako vzhlídli a věděli, že to není nic, čeho by se měli obávat, nebo že je něco obtížného, že všechno je zábavné, že všude se dá rozšiřovat vědomosti, obzory a tak dále. Hlavní myšlenkou celé akce bylo vzbudit u dětí zájem například o polytechnické vzdělávání a také obecně zájem o fyziku a matematiku. No a za mnou už tradičně vidíte výstavní plochu a na ní je teď Petr Hrubeš, manažer veletrhu, a já ho vítám. Vítej, Petře. Krásný podvečer do studia. Tak jak by si za sebe zhodnotil ten dnešní první den veletrhu?
Musím říct, že velmi pozitivně. Jsme mile překvapeni, kolik návštěvníků si našlo cestu první den veletrhu Eduka Expo do liberecké Home Credit Areny, a to i přes skutečnost, že hromadné akce a aktuální hygienická opatření vůbec nenapomáhají k tomu, aby se taková akce uskutečnila. Můžeš prosím ještě připomenout, dokdy tedy mohou lidé na veletrh přijít, jak dlouho se tedy ještě bude konat? Určitě bych rád všechny návštěvníky pozval, a to zítra od 9 do 18 hodin a v sobotu od 9 do 13 hodin. To byl Petr Hrubeš, manažer veletrhu. Moc díky. Já také děkuji. Já ve studiu Eduky Online vítám dalšího hosta, tím je pro dnešek Ivan Langer, náměstek libereckého primátora pro kulturu, školství, sociální věci a taky cestovní ruch. Hezký večer. Dobrý večer, děkuji pěkně za pozvání. Pane Langre, tak kdybychom si měli asi shrnout tu roli města v tom asi základním vzdělání hlavně tedy, tak mi řekněte, jakým způsobem město Liberec vzdělání podporuje? Především jsme zřizovatelem základních škol, to znamená, že bez té aktivní role by ty základní školy ve městě nebyly. A také jsme významným financiérem. Když pominu to, co financuje stát, což jsou platy pedagogů a nepedagogických pracovníků, tak prakticky ten zbytek financuje město. Je to nějakých 120-130 milionů za rok na 22 škol. Vy jste říkal 22 škol. Pokud se podíváme na tu populační křivku, dá se nějakým způsobem odhadnout, jak se bude vyvíjet počet žáků, počet studentů? Jednoduše víte, jak s tím počtem pracovat? Jenom do jisté míry samozřejmě a jenom řekněme v omezeném časovém období nějakých nejbližších 5 let, to znamená, umíme dohlédnout ty děti, které už dnes jsou zapsány v registru obyvatel a za těch 5-6 let nám nastoupí do prvních tříd, ale nevidíme od toho 6. roku dál. A v tom byl Liberec vždycky velmi specifický. Ty demografické vlny šly tu nahoru, tu dolů a bylo to velmi nepředvídatelné, takže si musíme dávat velký pozor. Takže se těžko odhaduje. Velmi těžko. Dá se s tím nějakým způsobem pracovat? Myslím tím, přizpůsobovat kapacity tomu, vy jste říkal, že dohlédnete 5-6 let zhruba do budoucna, přizpůsobovat nějakým způsobem, zmenšovat, zvětšovat ty kapacity na základních školách, případně jakými procesy se to děje, by mě zajímalo. Musí, protože máme zákonnou povinnost nabídnout všem dětem, které jsou povinné splnit tu základní školní docházku, místo v nějaké základní škole na území, kde bydlí. A samozřejmě se nemůže stát, že by nějaké dítě nemohlo nastoupit do žádné školy. To znamená, ta kapacita se víceméně zvyšuje. Já si nepamatuji případ, že bychom někde snižovali kapacitu základní školy. Jdeme stále nahoru. Už jenom tím, že naše školy jsou naplněny v průměru na 90%, což je velmi nekomfortní situace. A tím průběžným navyšováním my postupně můžeme docílit nějakého, řekněme, klidového stavu kolem 80%, když si myslím, že to je už ještě ekonomicky udržitelné a tou naplněností tak akorát. Pokud se ohledneme za tím obdobím, které máme všichni za sebou, máme za sebou relativně složité období, zhruba rok a půl probíhala distanční výuka. Jaké to bylo období? Velmi těžké a je otázka, jestli ho už máme za sebou. To si doopravdy nedovoluji předvídat. Myslím si, že plošní lockdown už nás nečeká, ale na druhou stranu stále máme karanténované třídy, to je běžný v celé republice. A jak často se to děje teď v této době? Velmi často. V tuto chvíli máme 3-4 třídy v celém městě, což je naprosté minimum, ale ještě někdy před 14 dny v jedné škole bylo 6 tříd najednou. To už je opravdu hodně a tam samozřejmě potom chybí ta podpora
distanční, onlineová, protože učitelé nejsou a nemohou být schopni učit žáky ve škole a ještě v ten samý čas poskytovat podporu těm dětem, které jsou doma a nemohou na těch 14 dní vytáhnout paty, jak se říká. A pokud jste se ptala na to období předcházející, já jsem ho dlouhodobě shledával fatálním a myslím si, že jsme se na dětech té generace současných 7., 8., 9. tříd opravdu podepsali možná životně. Možná už některé z nich nebudou schopny ten handicap, které nabrali tím nechozením do školy, nikdy dohnat. Takže nějaké, řekněme, asi sociální odloučení, to je asi jasná věc. Sociální odloučení, návyky, režim, také samozřejmě vědomosti, které nejsou dostatečně fixované a teď na ně plynule navazují nové a ono se to zbortí jako domeček z karet za 2-3 roky na středních školách. Možná dá se s tím nějak pracovat, mě napadá, jak znovu získat pro ty děti tedy a studenty ty návyky. Je to tedy jenom o tom, aby opravdu byli zvyklí stále a stále chodit do školy, protože přece jenom ta rok a půl ztráta je asi dlouhá. Nebo jak jinak s tím pracovat? Já myslím, že systémově velmi obtížně, to znamená individuálně, některé děti vůbec nebudou mít a nemají problém. A některé děti, jak už jsem říkal, nemají šanci to dohnat, jakkoliv s nimi budeme pracovat, ten přístup je opravdu složitý. Uvidíme. Sám čekám na nějaká čísla za 2-3 roky, kdy se to teprve může projevit. Dneska jsme tak nějak uspokojeni tím, tou všeobecnou situací, že děti chodí do školy, hurá, a nechceme si připustit, že tam může být někde skrytý problém. Možná, kdybychom se na tom, ale na druhou stranu snažili aspoň nějaká pozitiva najít. Pokud se tedy podívám na tu distanční výuku konkrétně, léta a léta se tady mluvilo o digitalizaci ve školství. Je to možná věc, která to trochu urychlila? Ano, pokud na ní budeme navazovat a nestrčíme všechny ty nakoupené přístroje a ty schopnosti, které se učitelé museli naučit zase zpátky do šuplíku, tak to samozřejmě může být velmi dobrým zpestřením výuky. Nikdy nebude ta onlineová výuka dominantní, to si nedovedu představit, tam zkrátka chybí ta interakce. Sám jsem učil do 50 zavřených monitorů, respektive kamer, a je to nesmírně depresivní, neslyšíte nic, neslyšíte reakce těch dětí, jestli se na ten vtip zasmějí a tak dál a tak dál, takže i pro toho učitele je to nesmírně obtížné. Ale pokud dobře naváží, pokud to třeba využijí pro situace dlouhodobě nemocných dětí, tak si myslím, že ten online lze tak to využít i pozitivně. Možná to je ta věc, jak to právě správně zkombinovat. Když už jsme se tedy s tím onlinem naučili žít, tak aby se nehodil v uvozovkách do koše. To je tedy věc, když je někdo dlouhodobě nemocný, jsme schopní tedy se přizpůsobit tomu, že dítě nezůstane doma neučeno. Já myslím, že tohle je právě ten typický případ, kdyby ten online mohl nějakým způsobem nahradit tu klasickou offlineovou výuku, aby to dítě nezůstalo úplně bezprizorní, aby mělo pravidelně procvičování a tak dále a tak dále. A budou to jednotky případů. To samozřejmě není něco, co by se mohlo uplatnit plošně. Možná ještě poslední věc. Jsme na educe, kde se tedy propojují různé druhy vzdělávání s praxí a tak dále. Pokud se tedy zaměříme na liberecké základní školství, jakým způsobem se snažíte potom dále spolupracovat i s tím vyšším vzděláním, řekněme, hlavně tedy asi se středním? My dlouhodobě podporujeme kariérové poradenství v našich základních školách. V roce 2016, pokud si to ještě pamatuju dobře, jsme pilotovali tento projekt na dvou základkách a pak jsme hned navázali projektem s OP3V, vývoj věda vzdělávání, který už dneska vlastně máme v druhém pokračování, jmenuje se Férové školy. Je možné, že se s ním vaši diváci už někde potkali, minimálně jejich děti určitě. A součástí je právě i ta příprava individuální jednotlivých žáků na to jejich budoucí uplatnění na středních školách, tak aby opravdu našli místo v té střední škole, na kterou se hodí nejvíc a která nejvíce odpovídá jejich zájmům. Myslím, že se to daří na každé škole, kariérové poradce máme, je to správný směr. Teď ještě, kdyby se to podařilo uchopit systémově a ta profese kariérového poradce se stala, řekněme, vedle výchovného poradce stálým členem toho souboru pedagogického, toho školního kabinetu, to by bylo skvělé. Tak my vám v tom budeme držet palce, ať se daří. Ivan Langer, náměstek libereckého primátora pro kulturu, školství, sociální věci a taky cestovní ruch. Moc díky, že jste se na nás udělal čas. Děkuji pěkně. Hezký večer. Naschledanou.
No a ve studiu už nám proběhla škatulata. Jednoho pána nahradili dvě milé dámy. Já tady vítám Janu Urbanovou, ředitelku střední zdravotnické školy a vyšší odborné školy zdravotnické Liberec. Dobrý večer. A taky Zuzanu Paukrtovou, proděkanku pro vzdělávací a pedagogickou činnost Technické univerzity v Liberci. Hezký večer. Dobrý večer, děkujeme za pozvání. Tak dámy, my už jsme tu několikrát zmiňovali, že dnes se začala Eduka Expo. Vy, jestli se nemýlím, tady vystavujete spolu ve stejném stánku. Na koho tedy cílíte? My cílíme na naše uchazeče, kteří se chtějí vzdělávat ve zdravotnictví. A není to jenom o vlastně tom, že se žáci vlastně základní školy mohou přihlásit na středoškolské vzdělávání, ať už učňovského charakteru na zdravotnické škole nebo maturitního oboru, ale pak samozřejmě i v té propojenosti na další vlastně cestu, která je mu nabízena a vlastně tím nejvyšším vlastně možným způsobem až do té vysoké školy v rámci propojenosti s Technickou univerzitou Fakultou zdravotnických studií. Možná nějaké doplnění? My tady vystavujeme nejen spolu, ale ještě společně s Krajskou nemocnicí Liberec. A tohle naše spojení by v podstatě mělo dát případným uchazečům najevo to, co je ve zdravotnictví podstatné. To znamená spolupráci, komunikaci a partnerství tady těch všech tří organizací. Takže proto jsme tu spolu a jsme tu spolu rádi. O tom ostatně celá Eduka je právě o té spolupráci, tak vy jste toho tedy zářným příkladem. Nicméně, když se podíváme na tu konkrétní spolupráci mezi vámi dvěma, respektive ne mezi vámi dvěma, ale mezi střední a vysokou školou, jak ta konkrétně probíhá? Tak základem toho vlastně týmového ducha, který je určitě jako důležité jako prostě zmínit a je tím základním nositelem toho, proč tady dneska vlastně dohromady nabízíme nebo ode dneška nabízíme ty naše vzdělávací aktivity, které máme na našich obou typech škol, tak vlastně v tomhletom směru je ta propojenost jako nesmírně jako markantní a důležitá pro to budoucí zdravotnické povolání. To, že ten týmový duch je v tom zdravotnickém vlastně prostoru protkán všemi možnými cestami, tak je to základní a zásadní, čím chceme ty uchazeče oslovit. A tou nabídkou jako takovou samozřejmě také. Paní Paukrtová, předpokládám, že pro vás je asi taky klíčové to, kolik lidí půjde na střední školu, protože podle toho se asi odvíjí to, kolik lidí půjde k vám. No, my máme velký poměr teda absolventů gymnázií jako na naší škole, ale nicméně prostě to partnerství se zdravotnickou školou je přirozené. Prostě to je obor zdravotnictví, tak jako tady prezentujeme a tam v podstatě nemůžeme dělat rozdíl, jestli je to střední, vysoká škola a prostě ta spolupráce je přirozená. Paní Urbanová, vaše střední zdravotnická škola je přece jenom relativně specifická v tom, že opravdu ti studenti, kteří už se rozhodnou jít na zdravotnickou školu, tak už mají o své budoucnosti relativně jasno. Takže si myslím, že tady ta spolupráce s firmami u vás, tedy konkrétní příklad s nemocnicí, je asi velice důležitá. Jak ta praxe tam probíhá? A možná pojďme si říct, v jakém poměru? Je to vlastně opravdu nedílnou součástí té přípravy. Ti vlastně naši žáci se připravují v prvních vlastně fázích toho studia v modifikovaných odborných učebnách, kde se snažíme, tak jako máme tady dnes připravené nějaké trenážery a ukázky toho, co, s čím vším se pracuje, tak v těch odborných učebnách si to trénují na sobě v takovém tom krásným, čistým, vonavém prostředí. Ale pak samozřejmě od druhého ročníku už nastává ta realita, ve které v tom zdravotnickém týmu už se objevují v té nemocnici a ta propojenost je velmi důležitá. Ve druhém ročníku jsou žáci na praxi minimálně 4 hodiny jednou týdně a od třetího ročníku už vlastně jsou 2 dny v týdnu 6 hodin a ve čtvrtém ročníku 7 hodin 2 dny v týdnu. Takže to je velký podíl vlastně praxe a pak samozřejmě ve třetím a čtvrtém ročníku je doplněná ještě souvislá praxe, kde nejsou pod přímým dohledem odborné vyučující, ale jsou za komponování do toho zdravotnického týmu, kde se potkávají i právě se studenty Technické univerzity a jednoznačně tam je vidět i ta vzájemná propojenost a spolupráce i v tomhletom charakteru praxe. Takže už vlastně od druhého ročníku opravdu můžou poznat tu reálnou práci. Ano. Tedy. Paní Paukrtová, jak je to u vás? Předpokládám, že tam té praxe bude ještě mnohonásobně více. Naši studenti, tak my nepřipravujeme jenom všeobecné sestry. My vlastně u nás studují i zdravotničtí záchranáři, nově radiologičtí asistenti, biomedicínští technici,
biomedicínští inženýři, takže tam je to různé s tou praxí, ale všeobecná sestra nebo zdravotnický záchranář té praxe od prvního ročníku už mají opravdu velké množství v průměru kolem 1400 hodin za ty 3 roky vlastně studia, takže oni na té praxi jsou opravdu velmi hodně a velmi často, takže i s nemocnicí nebo se záchrannou službou Libereckého kraje spolupracujeme velmi úzce a nejen s Libereckou nemocnicí, protože samozřejmě jedno zdravotnické pracoviště by nebylo schopno pojmout všechny naše studenty, takže ta naše práce je velmi široká. My spolupracujeme vlastně i s pražskými nemocnicemi, s IKEMem, s nemocnicí v Motole a s dalšími a dalšími, takže té praxe je hodně a ta různorodost těch pracovišť je veliká. Možná mě napadá jenom v tomto směru, vy jste zmínila více těch nemocnic, tedy každý student si může vybrat, kam chce jít, nebo Víceméně ta možnost je, studenti většinou, když jsou potom rozdělováni na praxi, ono záleží, v jakém jsou ročníku, jaký studují obor, ale co se týče individuálních praxí, kdy naši studenti chodí na praxi vlastně o prázdninách na několik týdnů, na 5 týdnů, tak tam si mohou vybrat, aby byli blízko svému bydliště, ale samozřejmě musíme s tím zdravotnickým zařízením mít smlouvu jako fakulta, takže těch smluv máme, jestli se nemýlím, kolem 60. Já bych tam doplnila. Ano, já jsem vlastně chtěla navázat i na ten začátek té otázky, že jste vlastně jako říkala, že jsme specifičtí v tom, že naši uchazeči už částečně vědí vlastně jako kam se uchýlit a kam v tom zdravotnickém povolání se nasměřovat. Ono to není úplně pravda, protože oni vlastně až během toho studia poznají, na jaký ten typ vlastně vzdělávacího směru se potom třeba dát i po vlastně naší střední škole, ať už zvolí vysokou školu nebo třeba vyšší odbornou školu, kde také vlastně ta nabídka těch oborů je jako široká, kromě diplomované všeobecné sestry, dětská sestra, nově diplomovaný zdravotní laborant, který je vlastně jako součástí naší střední školy spolu s tou vyšší odbornou, proto máme i takový dlouhý název. A vlastně ta propojenost té praxe je výborná v tom, že vlastně na těch praxích nechodí ti žáci naši jenom na jeden typ toho oddělení, ale právě tím širokým spektrem i té nabídky naší krajské nemocnice Liberec máme možnost vlastně nabídnout našim žákům praxi na různých oddělení, která vlastně jim nabídnou to, jestli se směřovat do péče o dospělé nebo děti, seniory a tak dále. Takže to je jako také velkou důležitou součástí toho, že na té cestě tím vzděláváním si potom ten směr mohou najít a je výborné, že pak mají možnost té velké nabídky spolu s tou technickou univerzitou také. Pokud navážu na tu nabídku tedy těch praxí teď, o které jsme se bavili předtím, já předpokládám, že s covidem se to asi nějakým způsobem změnilo a ta praxe se stala ještě možná důležitější a větší součástí, tak která z vás začne? Jo, praxe určitě byla významnou součástí, protože samozřejmě my v těch prvních fázích jsme byli úplně zavřeni a zdravotnické obory byly ne využity, ale spíš jako tím svým posláním jako nasměřovány k tomu, jestli vlastně tu výpomoc v nemocnicích budou reflektovat. My jsme měli obrovskou radost, že už v té první fázi se bezmála 200 žáků přihlásilo k nějakému dobrovolnictví a vlastně pokračovali v té pandemické době opravdu jako velmi intenzivně ve spolupráci se vlastně našimi sociálními partnery a nebylo to jenom vlastně v krajské nemocnici Liberec, ale i s dalšími i sociální sférou a tak dále. A pak samozřejmě přišla druhá fáze a tam vlastně nastala i určitá vlastně jako nastavenost v určité povinnosti té praxe, ale na druhou stranu se zpětným nějakým jako pohledem to všichni ti naši žáci a teď už i někteří absolventi, protože to byly 4. ročníky, kteří už tam teď nejsou, tak to jenom kvitovali, protože ta praxe byla prostě obrovská a byl to pro ně jakoby paradoxně v té těžké době velký přínos. Paní Paukrtová, jak to bylo u vás? Já bych v první řadě znova chtěla využít té příležitosti a poděkovat našim studentům, kteří byli opravdu úžasní. Tam opravdu jim patří obrovský dík, co oni dokázali přitom ještě studovat, plnit zkoušky a opravdu byli úžasní. A myslím si, že i z jejich strany, jako ten pohled na zdravotnictví, na důležitost vlastně toho oboru, těch nelékařských profesí, na jejich význam vlastně v životě, pokud si zvolili tuhle dráhu, tak oni pochopili mnohem víc, než jsme jim schopni v té škole říct. Oni prostě zažili to zdravotnictví vlastně na vlastní kůži. Vlastně zažili ty dramatické situace, kdy opravdu ty lidi umírají, naopak, kdy jim můžou pomoct. A ta zpětná vazba, aspoň od těch studentů, s kterými jsem měla možnost o tom mluvit, je obrovská a je pozitivní. Takže nám to paradoxně přineslo mnoho dobrého i do toho studia.
a myslím si, že to přineslo mnoho dobrého i do těch praxí, protože ty zdravotnické kolektivy, ty studenty velmi rychle přijali. Byli ochotně naučit novým věcem, ke kterým třeba je další cesta za normálních okolností. A ti studenti se vraceli z těch praxí paradoxně velmi dobře připravení. Takže určitě pro nás pozitivní, přestože je to v podstatě tragická věc, ta pandemie. Možná poslední věc, poprosím vás obě, ale malinko stručněji, už nám trochu dochází čas. Řekněte, jestli měla ta pandemie tedy možná aspoň jednu pozitivní věc, a to je třeba zvedlý zájem opravdu o ty zdravotnické obory, protože mně přijde, že opravdu o těch zdravotnících se hovořilo hodně a velmi pozitivně, a dle mého názoru to právě toto mohl být ten dobrý vliv, že ten zájem se mohl zvednout. Tak je to tak? Určitě ano. Rozhodně zdravotnické povolání nebo vůbec jako celkově působení ve zdravotnictví a v té pandemii je prokázáno z toho, že sociální jistoty i určité finanční ohodnocení a další vlastně nějaké benefity, které by v tom zdravotnickém jakoby prostě týmu ten človíček, který se proto rozhodne, mohl vlastně nacházet, tomu určitě přispěli, protože jsme získali jako zdravotníci vysoký kredit vlastně hodnocení té společnosti a to se samozřejmě v tom povědomí té vlastně naší uchazečské platformy objevilo a jsme mu za to moc rádi. Svědčí tomu i vlastně velký zájem o náš společný stánek a nás to velmi těší, že ten kredit společnosti je tak vysoký v tuto chvíli. Já musím říct, že paradoxně ano a že si celý svět v podstatě uvědomil, že to nejdůležitější, co máme, je zdraví. To byla Jana Urbanová, ředitelka Střední zdravotnické školy a Vyšší odborné školy zdravotnické Liberec. Moc díky, že jste si na nás udělala čas. A děkuji taky Zuzaně Poukrtové, proděkance pro vzdělávací a pedagogickou činnost Technické univerzity v Liberci. Moc díky. Naschledanou. Děkujeme, naschledanou, hezký večer. No a o tom, jakou práci si lidé vyberou, ale často nerozhoduje jen prestiž, ale také peníze. A právě na tohle téma jsme zaměřili naši dnešní anketu. Ptali jsme se lidí v ulicích, jestli si dovedou tipnout průměrnou mzdu v Libereckém kraji. No a já na toto téma navážu, protože už se mi ve studiu objevila moje dnešní kolegyně. Aničko, zeptám se tě, dokážeš si ty tipnout, jaký je průměrný výdělek v Libereckém kraji? Já si myslím, že je to něco okolo 35 tisíc. A teď se jdeme podívat na to, co si myslí ostatní. Průměrný pro Libereckém kraji třeba a hrubýho nebo čistýho? To se rozlišuje. Hrubýho, jo, tak hrubýho, nevím, třeba 36 tisíc. Jo, průměrný plat v Libereckém kraji, no, asi 35 tisíc, si myslím. Tak kolem 30, no. Myslím si, že kolem 25 tisíc. 35 tisíc hrubýho. 35 850. 35 tisíc. Tak, typla bych si 35 tisíc. Průměrný plat, netuším, asi třeba 630 tisíc. V Libereckém kraji je průměrný plat 32 310 korun. Také zítra se tady v Home Credit Aréně bude dít spoustu zajímavých věcí. Samozřejmě největším tahákem pro návštěvníky je Eduka Expo. Kdo nestihl veletrh navštívit dnes, bude mít tak možnost učinit zítra a pozítří. No a v rámci Eduky Expo proběhne konference pro školy, tedy další konference v rámci Eduky, na kterou se lidé můžou přijít podívat. A právě v rámci této konference pro školy proběhne vyhlášení už tradiční a oblíbené soutěže o top školu a taky top firmu. Zítra máte také možnost navštívit spoustu workshopů. Jedním z nich je i workshop kariérního poradenství. A pro ty, kteří se nechtějí workshopu zúčastnit, máme připravenou prohlídku Krajského úřadu Libereckého kraje. No, ode mě je to dnes vše. Děkuji za pozvání a budu se těšit příště. A jak už říkala Anička, za nás tedy vše. My se moc loučíme, ale neloučíme se na dlouho. Zítra v 6 tady zase bude Eduka online, tak aby shrnula ty nejaktuálnější a nejzajímavější věci, které se v následujících hodinách stanou. Tak hezký večer. Bye.